V minulém dílu jste viděli. Vítejte na našem jihoměstském Oktoberfestu. No, možná někdo jiný pil koleno. Neservíruj to. Koukej udělat pořádnej šnity. Nevíte, kdo si co objednal, komu co nesete, ptáte si lidí, je to vaše, objednal jste si to. Nikdo nic neřekl, prosím tě. Říkal jsem to tady, jak jsme tady byli ne, všichni. Nezvyšuj na mě hlas. Byl tím pádem vybrán ten, kdo naší soutěž opustí. Asi to ty na zemi. Hlasy dal sám sobě. Soutěže Beer Master Česko. Dneska vám představím novou kolegyni. Je to paní Veronika, mistrová světa ve včepování piva. A dneska se utkáme v základní věci, kterou by měl každý cugla s pivem vědět, jak dostat správně pivo do sklenice. A to vám řekne Verča. Ahoj, já vás zdravím. Těším se dneska na naši spolupráci, hlavně na vaše skvělé výkony. Čeká vás Beer Class v podobě čepování piva. Trošku jsem se zarazil, protože vím, že to není moje silná stránka. Jsem zvědavý, kolik těch kroků tam vůbec je od toho, než se ta sklenice vůbec dostane k té pípě. Nebojte se, budu koukat bedlivým okem, budu přísná porotkyně. Kdybych měl porovnat schopnosti čepování piva svoje a schopnosti mistra světa, tak určitě asi mistr světa tam bude možná o něco jistější. Vaše výkony za výčepem dnes rozhodnou o tom, kdo soutěž po dnešním dni opustí. Kdo z vás už stál za výčepem? Ruku nahoru. Petře, vidím, že jsi nezvedl ruku. To znamená, že čepováním ještě nejsi políbený. Ano, Verčo, je to tak, čepováním nejsem políben. Občas na nějakých soukromých akcích jsem si pár piv načepoval, ale nemám to v ruce. Teď si tu ty, velká odbornice, a já se těším, že se přiučím něčemu novému. Dnešní masterclass začíná! Věřím tomu, že se naučím něco nového a že to ne... Na dnešní spolupráci s mistryní světa se těším určitě. Myslím si, že teprve teď to začne být zajímavý. Já vás vítám tady u nás ve výčepu. Každý ten krok, co vám vlastně nyní ukážu, tak máte za jeden bod. Budu se snažit maximálně se soustředit a poslouchat instrukce, které nám Verča dá. Krok číslo jedna, co uděláte, tak si seřídíte průtok piva v kohoutu. Kompenzátor vám určuje, jakou rychlostí pivo vytéká ven. Součástí dobře načepovaného piva je zkušenost asi. Budete mít možnost si vzít sklenici a tím pádem si vlastně ten průtok seřídit. Jo, zkusíte si takové jakoby začáteční pivo, jak já říkám. Seřídíte a posléze už jdete do akce. Krok číslo dvě je čistá sklenice. Bez toho by to opravdu nešlo. Nejvíc by mě asi mohla pomoci v umývání skla, kde jsem si vlastně ještě nenašel nějakou vlastní nejlepší techniku. Kartáč, uvnitř je pivní detergent a hlavně třetí ruka pana výčepního, a to je právě houbička. Vždycky je dobrý dívat se na mistra světa, někdo, kdo to zná. Sklenice jde na odstřik, posléze do kartáčů. Vždycky meju žlutou částí hrdlo. Zároveň se nebojte zajet s tou houbou i dovnitř. Aby jsme věděli, pokud děláme nějaké chyby, tak čeho se vyvarovat, a určitě to je zajímavá zkušenost. Opláchnu.
vkládáte do zachlazené vany. To samé uděláte s tou skleničkou na ten speciál. Oplach, kartáč, houbička. A vkládáme do zachlazené vany. Budete čepovat skliky Lukr Nostalgie. Zde ležák, zde speciál. Vyndá vám z nachlazené vany dnem nahoru, aby vám vytekla ta přebytečná voda, která je v tom půl litru. Odpustím si trošku té pěny, přiložím půl litr, udělám si takový pěnový polštářek, kliku otevírám naplno a už jsem v pivě. Záleží, co čepuješ, tak potřebuješ aj měnit úhel toho kriglu nebo jakékoliv skleničky, kterou používáš. Posléze, když se ta pěna blíží k ústí té sklenice, kliku prudce zavřu. Co můžeš na co potřebuješ dávat pozor. A správný servis, bez toho by to nebylo ono, je na potácek ouškem na levou stranu. A přesně takhle má vypadat načepovaný ležák. Koukáte na to jak tele na vrata. Rozumíte tomu? Jo, určitě. Tak jdeme do toho. To, co se říkalo, že bude přísná, že určitě bude a každá chyba bude potrestána. A druhým stylem čepovaného ležáku je právě mlíko. Pootevřu si kohout, přiškrtím si ho, aby mi opravdu vytékala krémová kompaktní pěna a naplním sklenici úplně až na okraj samotnou tou krémovou pivní pěnou. Všimněte si, hubice je opravdu v pěně. Zavírám. Přesně takhle vypadá mlíko. Pojmyšny to mlíko hladinkami samozřejmě říkají. Momentálně nabízíme je v práci. Tyto sklenice jsou opravdu takový fajnšmekr pro veškeré ty styly, které si tady ukazujeme. Jsou úzké, takže myslet opravdu na to. Jdeme na další třetí styl a tím je právě šnit. Odpustím trošku pěny. Naříznu a už prudce valím pivo. Rychlá akce, zavírám. Výsledkem 2 prsty piva, 3 prsty pěny, prázdná lajna u konce. Ponořit správně kohout do sklenice, jet správný úhly, dát správnou míru. Mám to nakoukaný od lidí, kteří jsou v tom oboru dobrý, takže já si věřím. A čtvrtým stylem čepovaného piva je právě speciál. Odpustím trochu pěny, udělám takový ten pivní polštářek, jak já říkám. A čepuju krásně do piva. A přesně takhle má vypadat načepovaný speciál. Když si to osvěžím znovu, tak věřím, že to zvládnu. A přesně tohleto bude vaším úkolem. Za každý ten krok máte možnost získat jeden bod. Bude to pro mě těžký v tom, že se budu muset opravdu hodně soustředit. I tady hraje hodně velkou roli čas i zároveň preciznost. V tu chvíli, jak budete hotoví, zvedáte ruku. Je to všem jasné? Ano! První duel bude složený z dvojice Petr David. Dej Bůh štěstí. Když jsem vyčepoval tisíce, takže pevně věřím, že neudělám nějakou zásadní botu. Myslím, že jsem určitě adept na vypadnutí z dnešního kola. Po krátkým ukázce čepování není možno si to všechno zapamatovat, takže Petr je v lehké nevýhodě. Vítěz letošního Beermastera získá poukaz v hodnotě 100 000 korun na nákupy v supermarketech Billa. Dále poukaz na útratu v ubytovacích zařízeních a restauracích v hodnotě 150 000 korun od společnosti Pitlone Hotels and Restaurants. A také poukaz na nákup homebrewing surovin na webu beerex.cz. Tři, dva, jedna. Hodně štěstí. Tobě taky. Teď! Co tam teďko děláte? Já jsem si vyladil kompenzátor a jdu si umýt sklo. Davide? Taky si to vylazu, nějak mi tady ten speciál nejde. Čistota je základ. Neviděl jsem přesně v první chvíli, jak se mi to povedlo. Už teď vám nyní můžu říct, že jste oba přeskočili jeden bod.
přišlo mi, že jsem standardně ne nějakou velkou silou máchal. Petře, co chceš dělat s tou rozbitou sklenicí teďko? No, nevím, no. Přemýšlím, jak to vyřešit. A pokud nedostanu jinou sklenici, tak budu mít o jeden načepovaný kousek míň. Trošku mě to rozhodilo, protože budu mít to jedno natočené pivo míň. Momentálně si přišel o jeden bod. Což si myslím, že pro něj může být vlastně odchod, protože nesplnil úkol. Peťo, ten pivní detergent určitě na těch rukách není vhodný, když vkládáš právě do té zachlazené vany. Bublinková lázeň je zásadní fail, protože díky tomu ta pěna potom padá a jsou tam bublinky. Co teďko čepuješ? Teď čepuju hladinku. Fakt? Já myslel, že začínáš mikem teďko akorát. Vypadá to tak. Bohužel. Davide, co ty? Hladinku. Teďka dám miko. Tohle to je fakt hladinka? Tohle to by měla být hladinka. No, jak myslíš? Bojoval jsem tam s kompenzátorem, nedařilo se mi to vyladit. Petře, co čepuješ teďko? Teď čepuju mlíko. To by se mi mělo povíst, myslím. Jsem se snažil dodělat tu soutěž tak, aby se mi něco povedlo načepovat. Davide, a teďko jedeš mlíko teda? Teď jedu mlíko. A Petře? Já jedu poslední speciál. Speciál a la sopka. Speciál a la sopka. Šnitek. Peťa má hotovo. Hotovo. Ten speciál neměl míru, ta sklenice nebyla plná tak, jak by měla být. Jak by si zhodnotil svůj výkon? Z 10 bodů na 8, myslím si, že u speciálu mi tam chybí kus piva. Mhm. Těžko říct, jestli můj výkon bude stačit k postupu. Peťo. Hodně mizerný výkon. Podařilo se mi rozbít skleničku. Předpokládám, že díky tomu půjdu do eliminace. Nenadčepoval jsem hladinku, mlíko se mi jakž tak povedlo. Speciál přetekl jak sopka, jak si říkala. Určitě nejsem se sebou spokojený se svým výkonem. Vyhlášení vás čeká na konci tohoto dne. Krištofe, Ondro, vítám vás ve vašem výčepním duelu. Ondro, čeho se bojíš nejvíc? Že si to špatně seřídím. Krištofe? Asi úplně všeho. Co se týče této disciplíny, tak se nepovažuji za favorita. Kdybych skončil právě načepováním piva, tak by mě to mrzelo docela dost. Začínáme. Teď! Kluci, zbytečně vám lítají body pryč. A slyším tady zvuk houbičky. Tak uvidíme, jak se nám ta čistota sklenic ukáže po načepování. No, Krištofe, to zakládání do té vany je teda opravdu stylovka. Jako nejsem žádný odborník. Ondro, ty začínáš čím? Jakým stylem čepovanýho? Myslel jsem si, že začnu hladinkou a teď tady mám mlíko. Takový pěkný. Aj, mistr tesař se utne. To vypadalo jako, že to mlíko by se ještě možná nějak dalo, ale hned se mě za to sekli za uši. Krištofe, taky koukám, plnotučný mlíko tam čepuješ? Nevyzkoušel jsem si to předtím, byl takový ten první zářez. Možná to není úplně. Nepodařilo se mi ten kohout jakoby naladit. Od toho se to pak všechno odbíjelo. Nervozita, nedovřel jsem pořádně a už to jelo. Tohle je opravdu průser. Ondro, co teďko právě čepuješ? Už to dáme jako hladinku, bohužel to úplně není ono. Teda kluci, k vám bych chtěla chodit na pivo. Jenom jeden pokus, že? Už je to ostrá. Okay. Už to musíš naservírovat. Ondro, a to je šnit, jo? To je šnit. Myslím si, že to byla jako velká špatná. Krištofe, co teďko děláš? To měl být šnit.
hele, zvláštní technika, ale ono ti to ku podivu vyšlo. I Veča říkala, že aniž bych věděl, takže se to povedlo. On to je takový podmíráček, ne? Tak a máme hotovo. Je to podmíráček, ale uvidíme. Tak, Krištofe. Tady nám došlo pivo, přesně tak. A stačilo opravdu jenom tak málo šáhnout po ten výčep a zkusit si, kolik ti zbývá piva v sudu. Jsem byl naštvaný, jsem se to neskontroloval, ale ani mě to vůbec nenapadlo, myslel jsem si, že to bude kompletně připravený. Tady Ondra s tím čepováním na tom zrovna taky nejlépe není. Kde si myslíš, že jsi udělal největší chybu? Neseřídil jsem si to pořádně, byl jsem nervózní, nedržel jsem ani ten úhel, který jsem měl držet, neotevřel jsem dost ten kohout, takže mi tam pořád tekla ta pěna. Výsledek ve finále jako krásně na míru, ale bohužel v této soutěži hrajeme na kvalitu. Sklenice u toho prvního načepovaného piva je prasklá. Ale nezoufej, to pivo bylo opravdu načepováno tak strašně, že by si o ten bod přišel tak jako tak. Ta sklenice, to tě vůbec nenapadne v tu chvíli, jako že by tam mohla být praskla. Krištofe, co říkáš na to, že ti došel sud s pivem? No, tak to se stane, to neovlivním, měl jsem si to zkontrolovat samozřejmě, ale je to hra. Svůj výkon versus zkušenosti 7 z 10. Věřím, že ještě uvidíme horší výkon, než byl ten můj. Začínáme další duel v podobě Sony a Plzeňáka. Já jsem teď delší dobu vůbec jako nečepoval, takže tam možná není úplně taková jako jistota, ale doufám, že to bude jako jízda na kole. Teď! Bude mi mrzet, jestli vypadnu na čepovaní. Soňo, co právě děláš? Teďka kontroluji tě kompenzátory, ať je to mi lehčí se čepuje. Tome? Já už mám kompenzátory hotový, teď jdu mýt sklo. Teď už beru první a jdu čepovat hladinku. Takhle se u vás v Plzni čepuje hladinka? No, trošku jsou tam jako menší úbytky než teďkon. Na začátku jsem měl problém s tou hladinou. Ono to tam podle mě lehce prdlo. Já si myslím, že jsem to neměl nastavený úplně špatně, ale pak jsem to otevřel a najednou to vypěnilo víc, než by mělo. Tyjo, taková plzeňská míra. Je jo. Soňo? Dostala jsem stres. Začaly se mi klepat strašně ruce. Snažila jsem se udělat, co můžu a povedlo se mi to. Dělám hladinku. Skvělý. Povedlo se? Pak jsem šel na šnita, který si myslím, že je mnohem těžší. Tak a Tomáš už tam valí šnita. Skvělý. Soňa má svýho šnita? Ten stres byl z toho, že máš jen jeden pokus. A já vím, že občas může stát cokoliv, to se zapění a už nic s tím neuděláš. A nyní se dostáváme ke speciálu. Tomáš už má hotovo. Měl jsem tam prostě takový malý místo, kde nebylo umytý sklo, což jsem viděl. Což je za mě docela jako chyba. Trošku to vypadá jako souboj titánů tady. Soňo, co uklid výčepu? Proč si to nepředvedla na začátku? Já jsem měla úplně čistý výčep. Tak asi máme mylnou představu o čistém výčepu. Tome? Začně to si myslím, že bych se mohl i pochválit. Jako. Hladina se mi nepovedla, tam je trošku vyjela víc, než jsem chtěl. Kdyby to byla moje první hladinka v hospodě, asi bych ji vrátil. Kdyby to byla hladinka třeba sedmá, tak bych ji vypil. Koukám, že trošku toho speciálu, tak tam ta hubička asi nezajela, jak měla. Takže to jsou asi dvě takové hlavní chyby, co teď vidím. Je to tak? Jak řekla Verča, že vidí dobré výsledky, tak asi myslím, že jsem v pohodě. Poslední duel dnešního dne. Ozi, jak se cítíš? Mám stáhlý žaludek, takže to je asi dobře. Nepředpokládám, že bych dneska vypadl,
Roberte. Kdybych dneska vypadl, tak bych byl rozhodně brutálně naštvaný. Celou dobu jsem se uklidňoval, že je to v pohodě a najednou to není v pohodě, jak semka přijdu. Myslím, že jsem v životě načepoval tak 20 000 piv. Jste ready? Jasně. Ano. Teď. Ozi, co děláš? Teďka zkusím, jak to teče. A zkouším kompenzátor. Roberte. Namývám si první sklo, abych mohl taky vyzkoušet průtok. Umývám, používám houbičku. Jak blázen. Tak, jedem. Tak. Robert jde momentálně na svoji první soutěžní hladinku. Ozzy jde taky na hladinku. Ozzy teďko taky vybombil svoji první hladinku. A jedeme dál. A Robert Schnitt. Roberte, ten šnítek, je to Schnitt, viď? Ano. Z Brna nebo z Prahy? Z Brněnský. Se tím živím a najednou prostě tam jdu a když to podělám, tak automaticky se prakticky odepíšu. Co ta brněnská přehrada tady? Hezký prígl. Kolegové v práci by se mi za tohle úplně vysmáli a asi bych to nepil. Robert má momentálně hotovo. Fúha. Tak, Ozzy. Speciálek. Ano. Budeš ho čipovat bez pěny teda? Ne, bude tam pěna nebo. Dopřáváš svým zákazníkům, jak tak koukám? Poslední pivo mi úplně neklaplo, bylo tam víc piva než pěny. Jo, Ozzy má rád anglický styl čipování. To je moje, ano, přesně tak. Piju pivo, ne pěnu. Ovšem pro tenhle sem druh piva se opravdu ta pěna vyplatí. Uf, doufám, že to bude dobré. Viděla jsem skvěle odvedenou práci, ale také zároveň určité chyby. Krištofe, jak bys si zhodnotil své dnešní počínání? Bohužel jsem si neskontroloval sud, takže nedotočil jsem poslední pivo. Ani nám to nebylo řečeno, že si máme kontrolovat sudy, ale tak je to samozřejmost. Koho z vás vlastně napadlo zkontrolovat si sud? Přiznejte se. Já jsem zkontroloval pouze, jestli jsou sudy naražený. No. Neskoušel jsem je zvážit, ale jestli jsou naražený, to jsem koukal. Možná to nebylo řečeno, ale vidíte, vymstilo se to. Roberte, jak si myslíš, že jsi dopadl? Doufám, že jsem neskončil tak špatně. To si třeba právě jenom myslíš. Soňo, jak to cítíš ty? Myslím, že všechno mi povedlo, jak to mělo být. A co ty, Ozzy? Dělal jsem, co jsem mohl. A doufám, že to bude stačit. No, už jsem tě viděl čepovat líp. To čepování speciálu, které jsem viděl já, tak to byla velká tragédie. Davide, ty jsi mezi námi možná nejostřílenější. Jak ty bys si zhodnotil svůj výkon? Průměrně, možná lepší průměr. Petře, jak bys ohodnotil svoji práci za výčepem? Já jsem si připadal jako první den v autoškole, kdy jsem poprvé dostal věc, kterou jsem nikdy neměl předtím možnost si osahat. Po prvotní instruktáži mi auto chcíplo. V tom tvém autě bych rozhodně jet nechtěla. Chápu. To, co poděláte za klikama, vždycky odnese host. A to rozhodně není to, čím by se měl letošní Beermaster profilovat. Naprosto největším překvapením dnešního dne byl nebo byla Soňa! Soutěž si vyhrála úplně maximálním počtem bodů, takže velká gratulace. Já mám husí kůže. To, že ženy umí čepovat lépe než muži, na to jsem taky už dávno myslela. Držte se. 10 z 10 mám. Jsem zase sebe náčená. Petře, tvůj výkon
byl také překvapivý. Ovšem, z druhého konce. Ty tady ještě zůstaň, prosím. Se mi potvrdilo to, co jsem si myslel, a čekal jsem vyřazení, případně souboj v eliminaci o postup. Ozzy, čekal jsem od veterána, který je v Beermasteru již druhým rokem, lepší výkon. Mě to dokonce trošku štve, jak to dopadlo. Ale i přesto budeš dnes muset jít na balkon. Postupuješ. Paráda. Dobrý. Plzeňáku, z povahy věci, že já jsem z Budějovic a ty z Plzně, to je tak trošku souboj dvou světů. I přes rivalitu těchto dvou měst jsi měl dostatečný počet bodů postoupit dál. V téhle soutěži jsem možná podal jeden z nejlepších výkonů, ale myslím si, že to nebyl jako výkon hodný nějakého mistra výčepu. Davide, ani tvůj výkon dnes nebyl 100%. Ale i tak to stačilo, abys postoupil na balkon. Už bych měl zhodnotit, co se mi nepovedlo, ten poslední vzorek, ten speciál. Petře, ty jsi měl jeden z nejnižších počtů bodů dnešní soutěže. Očekávám buď přímé vyřazení, nebo postup do eliminace. Ale to, že jsi pořádně vyčistil výčep, tě zachránilo a můžeš jít na balkon. Obrovská úleva. Pánové, nahoře čeká už jen jedno místo. Klepali se mi ruce, když jsem stála na balkoně a viděl jsem, že Robert je v trojce těch, kdo může jít na eliminace. Je celkem ostuda, že jsem skončil mezi posledníma třema. A tím, kdo dnes Veroniku přesvědčil? Tak nějak jsem ani nad tím vůbec nepřemýšlel. Prostě čekal jsem, až padne nějaký jméno. Byl? Robert. Ta úleva, co jsem měl, se fakt nedala popsat. A vás dva čeká eliminační souboj. Krištofe, kdyby jsi myslel, že tvůj výsledek ovlivnilo to, že jsi neskontroloval sud, tak tomu tak není. Tato soutěž je nevyzpytatelná, protože se může stát cokoliv. Vaším manuálním úkolem bude narazit tento dřevěný sud s pivem. A natočit nám jeden plnohodnotný, hratelný krígl. Pokusit se natlačit rukou, když to nepůjde, jak do toho mají zněte. A když vám to nepoteče, tak odzdušnit ze zhora. Já teď budu trošku víc fandit Ondrovi. Myslím si, že má nějak trošku víc zkušeností a je mi i trošku víc sympatičtější. Byl bych radši, kdyby pokračoval Krištof. Ondra mně přijde jako ostřílenější borec a bylo by lepší s ním soutěžit. Jak jsem řekl, přes mrtvoly, když to bude má mrtvola, tak... Narážení dřevěného sudu jsem nikdy nedělal a dockrát jsem viděl, že se to krutě nepovedlo. Ondři, teď! A to z druhé strany, gumové těsnění uchopil. Ty jeho... Pokouší se to tam narvat. Je to takový dřevorubec, viď? Chce to hrubou sílu, jako. Obál jsem se docela pekelně, že to narazím špatně a bude to tam stříkat úplně všude. Je marný, zase neposlouchal. Dělej! Jsi z toho prýští. Teto! Už si poradil sám radši. Takže přestalo mu to test, protože vznikl podtlak odpuštěním trocha piva. Si chytře použil odvzdušňovací ventil. To
Trošku jsem podcenil ten ovzdušňák. Zdá se, že podtlak stále trvá. Bál jsem se do toho úplně nejdřív praštit, ale měl jsem do toho vlastně majznout hned a teklo by to líp. Ano, teď hrubá síla opět nastupuje. Už to teče. Ale on se snaží o kvalitu, teďko. A častě běží. Já jsem řekl plnohodnotný hratelný půl litr, takže aby se to dalo vypít, až to budeš mít ruku nahoru. Ruce nahoru. A je to. Jaký to bylo poprvé ručně narážet takovou f***? Bylo to super. Bál jsem se trošku praštit do toho odvzdušňováku. Měl jsem to sestřelit rychleji a hned. Tvůj souboj se sudem máš za sebou. Prosím, vystřídej Krištofa na balkóně. Krištofe, jsi ve výhodě, už jsi to viděl. Teď! Hodně šťastný, Krištofe. Tak, kladivo. Drž si ten kranitel. Je, máš to. Dobrý. Super. Dobrý, teče, teď to. Teče, ale teče mu pěna. Vylí to. Hej. Zapomněl na instruktáž. Nepoužil jsem to ozdušňování v té eliminaci, protože jsem věřil tomu, že tam na jeden zátah. Tak kdo by to řekl? Kdyby nepřišel o čas. Přišla mi kravina to vylejvat, pak něco narážet, prostě to už bylo zbytečně moc času. Takhle bys ten sud čepoval hodně dlouho teda. Pak jsem to prostě risknul a... Hotovo! Vyzkoušeli jste si opravdu mástrovskou disciplínu narážení dřevěných pivních sudů. Eliminace byla úplně dokonalá, protože to bylo něco, k čemu se jakoby normálně vůbec nedostanete. Dnes soutěž Beermaster Česko opouští... Ondřej. Ondřej, je mi to opravdu líto. Trochu mě mrzí, že zrovna pivní soutěž mě podřízla větev, ale to se nedá nic dělat. Díky. Musím říct, že s tím místem jsem spokojený. Ahoj. Krištofe, tobě blahopřejeme. Postupuješ do dalšího kola. Můžeš jít na balkon za svými kolegy. Když jsem se dozvěděl, že postupuju, tak to byla úleva, protože se prostě chci dostat co nejdál. Těším se, až si dneska lehnu do postele a budu chrápat asi za jak malý mimino. Dneska to bude opravdu mástrovská disciplína. Na uvaření vašich pokrmů pod vedením kluků z Masterchefa bude mít každý tým 30 minut. Ale já myslím, že ten křest už teďka takový jako už skoro umučený. Držíš to zajímavě teda. Ale Krištofe, jsi sympatický kok a nemůžeš to míchat lžící. Jo, jasně, jasně. Sorry. Hej mi kostrou, ať to je hotový hnedka, jo? Na to, ať to můžeme dávat do troubu. Na to. Dnes soutěž Beermaster Česko opustí...